Jedna z největších dopravních komplikací v Praze 8 je tady, v ulici v Holešovičkách. Na mostě barikádníků dochází k opravě říms a betonových svodidlových zídek. Kromě toho se také opravuje část vozovky. Jedná se o pokračování sanace, která byla zahájena v roce 2017. Máme ji rozdělen do několika etap. Jedná se o 7 etap, které postupně realizujeme, tak aby jsme omezovali provoz co možná nejméně. Opravy značně komplikují provoz a někde je doprava svedena do jednoho jízdního pruhu. Omezujeme nyní na jeden jízdní pruh směrem z centra nahoru po ulici v Holešovičkách a nájezd po Vltavské ulice. Potom směrem do centra máme 2 jízdní pruhy plus nájezd na ulici po Vltavskou směrem tunelovém komplexu Blanka. Opravy mostu barikádníků, který byl otevřen v roce 1980 a přilehlé ulice, se týkají celkem 1400 metrů čtverečních. Jedná se o práce, které jsou důležité pro zachování vlastně kvality toho mostu jako takového. Rekonstrukce by měla být kompletně hotová do 14. září. Lukáš Kubát, Televize Praha.